Tohle je mašina. Mašina, ano. Hezký slož. Mašina. No, super. Motorka. Motorka, výborně. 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 Super. Já řekla motorka. Co je tohle? Co tam je napsáno? Máma. Výborně. Jo, dala správně i s dlouhým A, veď výborně. A co skládáš teď? Co tam? Táta. Výborně. Větší je sem. Aha. Větší sem. Na velikosti nezáleží, to je jenom písmenko, tak jsem to napsala, to je různý. Aby bylo správný písmenko. Správný písmenko, výborně. Už jsem tě chtěla opravit, ale nebylo potřeba. Tak to bude trochu namačkaný. Mhm. Super. Děda. Výborně. No, co? Bajdire. Výborně. Takhle si učíš psát, takže umíš číst i psát. Vidíš takhle? Pak přidáme další, máš krabičce slova. Super. Že můžu dát sem. No jasně. Co to je za písmenko? Oto. Jo, slovo je oko, no. A písmenko je? O. Aha, O. ježiš. A ty. Teď jsem ti dobře neporadila teda. Co jsi to teď napsala? Ko. No, okay. Super. Výborně. No, že jsem si to mám spletla. Ne. Super. Mhm. A teď musím... No. Hledej. Hledej, Punťo. Musím tady mít videa. 6, jo? Znova musím hledat. Myslíš 6? Jo, já tam vidím jednu 6, člověče. No. Tak, tam dej 6, 6. Tak a teď máš 1 a 4, veď? To jsem tady znova někde. Mhm. Jednou viděla. Tady je jedna. Výborně. Teď musím hledat znova nic. No, Teď jsem... takže nic. Tady nic. Výborně. Tady oba nic. No, Teď tak teď máš zase nic a 4. Zase. Tak, no to. Teď máš 4 a 5. to už jsem tady někde. Jsi viděla, 5 tam jsou, no. Tady je. Výborně. Výborně. No. Super. No ten je krásný. A umíš trojuhelníček? Umíš udělat trojuhelníček z jiný? Z nějaký jiný barvy? No to zkusím. Tak to zkus. Předtím jsem to udělala jako No je to super. Vem si z krabici ještě nějakou barvičku a ukaž mi trojuhelníček. takovou malou. No. Jednu. Třeba je to takovou. Mhm. Třeba takovou nové. Třeba. Třeba vy. Třeba. To by stačilo. No. Tak, udělej trojuhelníček. Možná, že neumím. Ale můžu to zkusit.
Ale má ten jeden roh tupej. Byl to trojúhelník, ale abych ho udělala tady nahoře, abys ho viděla, víš? Si tam udělej, tam tadyhle máš, no. Abys viděla, že to je přes 3, že je to trojúhelník. Aby měl špičku, víš? Ne, ale to Ne? neumím. Umíš? To tam dej tadyhle. Zahákni takhle šikmo. No, zahákni nejdřív 2. No, to tak přesto výborně, tam to zahákni. No, to tam nech. A dej to na špičku. Na nějakou špičku. No vidíš, je to trojúhelník? Jo, Super, ne? jo. Proč bys to neuměla? Výborně. A už je to 4úhelník. A už je zase trojúhelník. Dobrý. Pokračuj. Co tě napadne, jo? A jsem domeček, víš? Perfektní domeček, já to vidím. Není žádná legrace postavit dům, to potřebuješ mít hodně kusů, veď? Nějaký, který se zapíchne, uděláš stěnu, veď? Výborně.